Vypadá mi Hagrid. Ne. Já si to taky myslím. Krásný dobrý ráno a já vás hrozně moc vítám u dalšího vlogu. Dneska tady máme pátek 15. května a já jsem si řekla, že bych vám mohla navlogovat můj víkend a ukázat vám, jak budu tenhle ten květnový víkend trávit. I don't know, chtěla bych vám tady ukázat takový můj klasický, no i když tak klasický nebude, protože pár věcí se bude dít trochu jinak víkend, ale zároveň bych vám tady chtěla ukázat i třeba nějakou můj skincare rutinu, glow up rutinu, něco takového, protože já jsem to poslední dobou hrozně sledovala na internetu. A hrozně mě to baví. Dneska jsem se pokusila vstát trochu dřív na mě. Vstávala jsem nějakých 7:30, nebo já jsem se tý postel vykopala až tak kolem tých 8:00. Šla jsem se jednou takovou krátkou, asi 20-minutovou procházku. A teďka jsem tady asi 2 hodiny seděla na gauči a vyřešila jsem všechny maily. Fakt jsem si přijela celou svou e-mailovou schránku. Jsem na sebe pyšná. Na pár e-mailů jsem teda ještě tam pověděla, ale už jsem na to nějak neměla energii, takže to ještě tak nechám na později. Naplánovala jsem si zbytek víkendu do diáře a jo, teďka se teda chystám jít se zaběhat, pak se chystám jít se zacvičit, pak si udělám snídani. Dneska ještě potřebuju natočit jedno video, to video chci i sestříhat, taky chci upéct dort, protože moje mamka má narozeniny v neděli a já zítra jako překvápku jedu domů a chci vzít ten dort a chci jí ještě koupit kytky. A dneska teda budu cvičit ruce a břicho, teď si chci jít ještě zaběhat a samozřejmě, že vás vezmu sebou. Jinak dneska už je to 15. den, co cvičím s Chloe Ting a chtěla bych vám ukázat nějaké moje výsledky, ale ukážu. Ale kdo se nám to žobudil? Kdo se nám to žobudil ze spánku tvrdého? No jo, dobře jo, tak to mám radost. To mám radost. Chci vám ukázat nějaké moje výsledky, ale zároveň bych vám chtěla říct, ať se podíváte určitě na můj TikTok, kam dávám tady tohoto můj challenge pravidelně. Takže tak, let's get into it. Ještě tady dopijím svoje nakup. Takže já už jsem oblečená ve cvičebně, to už jste si mohli všimnout, jinak to je tenhle ten nádherný set. Mám z Actinu. Z Actinu, ano, taky jsem vůbec nevěděla, že to mají oblečení a je úplně úžasný, skvěle pohodlný a všechno, takže vám určitě nalinkuju dolů do popisku. Nicméně vám teda ukážu svůj pupek. Takhle teda vypadám teďka po ránu, ještě jsem nic nejedla, ale už jsem pila, takže jsem trošku bloated, ale jako já jsem absolutně, absolutně nadšená. Je teda pravda, že jsem teďka 2 dny dost jedla, protože jsem tady teďka měla 2 dny po sobě kamarádku, takže jsme každý večer snědli jeden velký take-out, plus jsme si ještě dávali nějaký chipsy, oříšky, víno, každý den jsem měla jednu Ben & Jerry's na půl velkou, takže teďka ty 2 dny jsem si fakt nehlídala kalorie a ani se nechci vážit, protože mi je jasný, že jsem třeba teďka trochu přibrala, i když si myslím, že je to hlavně voda. Takže tak, nicméně předtím, než jsem tady měla tu kamarádku, tak jsem vlastně za 2 týdny zhubla už 2,5 kg, což mám hroznou radost, že konečně vidět nějaký změny a hlavně pocituju na svém těle, cítím, že mi nějaký oblečení líp padne, cítím se mnohem líp, cítím, že mi jsou trochu víc vidět svaly a mám z toho hroznou radost. Takže takový můj malý fitness update. Samozřejmě se můžete těšit na What I Eat in a Day. Pokud mě nesledujete na mých sociálních sítích, tak možná ještě nevíte, že já už vlastně 2. týden, skoro 3. týden jedu intermittent fasting, což je vlastně přerušovaný hladovění, znamená to, že jím od 12 cca do 8 večer a potom vlastně nejím, protože prostě nemám nějak zvlášť hlad a stejně dělám jiné věci, než abych si chystala jídlo nebo tak. Takže to jsem vám jenom tady chtěla říct, teďka už si vezmu své saky paky, půjdu se zaběhat a dneska teda cvičím upper body a břicho, to už jsem tady asi říkala, takže let's go. Říkala jsem si, že aby tohle video nebylo jenom samý timelapse, tak vám tady k tomu udělám takový malý voice over. A jenom bych vám chtěla říct, jak teďka cvičím. Takže já většinou cvičím skoro každý den, nebo každý den se cvičím podle Chloe videa, který se teda jmenuje Do This Every Day to Lose Weight, nebo něco takového, je to na 14 dní. Takže to cvičím teďka a to cvičím jako takový warm-up před skoro každým videem, no cvičím jiný kardio. Ignorujte prosím Edu, který tady za tu dobu zatím rozstupoval úplně
celou svou nějakou pěnovou hračku a myslela, že ho zabiju, když jsem docvičila. Nicméně tohle to bylo vlastně Chloe nejnovější video na ruce a jenom bych chtěla dodat, že vím, že dělám spoustu chyb, ale cvičila jsem podle toho videa úplně poprvé a samozřejmě ty chyby vidím, ale úplně jsem to ještě nezvládala. Je to jako pár dní, ale už jsem to začala ještě jedno a myslím si, že už trochu vím, jak ty cviky dělat správně. Nicméně, jo, takže takhle nějak vypadala můj workout na ruce. Tak, já už jsem si udělala takovouhle snídaní. Je teda už 2 hodiny nějak, jsem to dneska nestihla dřív. A mám tady skyr s banánem, jahody, ořechový máslo, pak jsem si nakrájela trochu melounu a tady mám kafe se svým mlíkem, vodu s mátou a s citronem. Jinak můj dnešní plán je teda takový, že teďka si to sním, potom vezmu Edíka a půjdeme na procházku a chci si Edo, ale tak nech toho. A chci si cestou koupit kafe, nebo něco prostě nějaký možná matcha latte, nebo něco takového si dám. Půjdeme se projít do parku a až se vrátím, tak potřebuji ještě dotočit jedno video, který chci dneska začít stříhat a večer pak budu péct ten dort pro mamku a tak. Tak, já už jsem dodělala ten recept do toho videa, který musím potom sestříhat. A protože už jsem se jako chtěla chystat na procházku, ale vzhledem k tomu, že ještě spí a spí teprve asi 20 minut, tak jsem si řekla, že ho ještě chvilku nechám spát. A mezi tím vám ukážu obsah tady tohohle gigabajku, který už tam mám asi 3 dny a na který jsem furt čekala, abych vám mohla ukázat. Takže už jste mohli dneska vidět na mě ten šedivý set, který mám teda s Actinu, který byl taky v tomhle balíku. Budete ho mít nalinkovaný dole v popisku v mém odkazu. Nicméně mám tady ještě celý balíček, jenom pár věcí už jsem si teda včera vzala. Vzala jsem si jednu proteinovou tyčinku, jednu jsem dala mojí kamarádce, jedno ořechový máslo, už mám tam banana bread, moje úplně nejoblíbenější od Riptile a jenom jsem taky dávala kamarádce, takže tyhle ty věci už tam nejsou. Nicméně první věc, kterou tady mám, je tenhle ten yoga blok na cvičení jogy. Je to vlastně takový vlastně jako podpěra, dejme tomu. Já jsem si teďka řekla, že zase musím začít cvičit jogu a budu se snažit každý den aspoň 10 minut. Dneska večer chci začít, takže to jsem si objednala. Potom tady mám třeba 6 miliard prostě pitíček. Já už jsem se taky vlastně vzala asi 4 pitíčka, protože jsem vlastně jedno vždycky dávala mojí kamarádce, jedno jsem měla já. Takže 4 už mám taky pryč. A je, kdo se to zbudil? Pak mi přišla moje oblíbená sojová omáčka, jinak tady mám úplně armádu pitíček, která by měla vydržet tak na 12 dní. Myslím si, že to bude na 14 dní, ale protože jsem dávala nějaký jiný kamarádce, tak už to tak nemám. Taky jsem se tentokrát na Actinu objednala i něco víc praktického. Kokosový mlíka, který mám hrozně ráda na vaření. Objednala jsem si pár tady těch kuřecích konzerv, což jsou v podstatě kuřecí prsa, nebo tady mám trhaný kuřecí maso v konzervě. Já jsem to od této značky Aldores už párkrát měla a je to strašně dobrý. A zase je to super věc pro mě, jak ušetřit peníze, že si nemusím kupovat tolik masa, který je logicky docela drahý. Takže tady tohle to fakt doporučuji, já vím, zní to strašně nechutně, já jsem si to taky nechtěla nikdy kupovat, ale je to skvělý, fakt to chutná úplně jak normální maso, možná líp. Potom tady mám několik mých oblíbených Actin proteinových kukísek, možná si dám dneska jednu odpoledne ke kafi. Je to strašně dobrá věc a mňam, fakt to miluji, chutám to snad víc než normální nějaká kukíska. Potom tady mám tohleto obrovský arašídový máslo, taky od Actinu, který je úplně nejlepší, co jsem kdy měla. Já jsem teda předtím měla crunchy, teďka jsem se objednala jemný, protože mi pomalu dochází. Ne, že bych ho tolik snědla, i když to taky, ale já ho používám i hodně do pečení a těchto těch věcí. Já dneska neumím mluvit. Já ho hodně používám i na pečení a na tyhle ty věci a tam ho prostě spotřebujete mnohem rychleji, než si ho dáváte jenom do kaše. A fakt vám ho hrozně moc doporučuju, jsou tam jenom arašídy a je top. Yes. Další moje oblíbený ořechový máslo je teda od Riptel a jsou to tyhle ty sladký pistácie. Miluju, miluju, miluju. Věcí, kterých tady mám fakt hodně a který jsem dokonce nějaký dala už mojí kamarád, to jsou teda proteinové tyčinky. Já jsem je chtěla hlavně na svačiny, protože to má úplně nejoblíbenější svačina nebo dezert. A mám jich teda tady fakt hodně, takže já mi ani nebudu ukazovat, ale ty moje nejoblíbenější najdete vždycky v mém odkazu www.actin.cz/valentina. Předposlední věc, kterou vám tu ukážu, je tady tenhle ten celulo olej od
Renovality. Je to vlastně olej na celulitidu. Ježiš, mám dneska tu firmu fakt hroznou. Jak byste si asi mohli tipnout z toho názvu. A já už mám třetí balení a je fakt úžasný, takže vám ho taky moc doporučuju. A poslední věc jsou ty tapiokový perly, protože já už mám strašně dlouho chuť na tapiokový puding. V podstatě od té doby, co jsem ho měla vlastně v rámci spolupráce s doktorem Edkrem, takže jsem si řekla, že když objednám z Aktenu, že se tam rovnou koupím a plánuju si ho udělat. Nevím kdy, ale brzy. Takhle to tady vypadá. Tady mám mýho pomočníka, no jo, no ty jsi tak hodný, že mi takhle pomáháš. No a my s Edou teda teďka se zvedneme, půjdeme na takovou kratší procházku, nebo delší střední procházku, tak na 40 minut, 30 minut bych ho chtěla vzít. A já si chci s tou koupit kafe a pak se odpoledne musím vrhnout do stříhání. Je právě 6 hodin večer a já si jdu akorát vařit večeři, nebo teda spíš ohřívat. Mám tady ještě tohle ten zbytek toho chili con carne, nebo říkám toho, kdyby se věděli, o co jde. Prostě chili con carne, který jsem si dělala pár dní zpátky a mám tady tuhletu slim fettuccine pasta, kterou mám z Actinu, má jenom 9 kalorií, nebo 18, protože tady tohle je porce pro dva lidi. Takže si udělám asi oběd i na zítra, aby jsem se s tím zítra nemusela už trápit. A jinak jsem se rozhodla, že ten dort mám se asi péct nebudu, protože prostě nevím, jak bych ho nesla, takže se pravděpodobně zítra stavím v centru v Myšákovi nebo někde a prostě koupím mám se nějaký sladkosti takhle domů sebou. A jo, takže tak, jinak teďka už asi 2 hodiny s tím u počítače a edituju a teď si asi chvilku budu tady sedět, kouknu se na nějaký videa, s tím se to véču a potom budu pokračovat v editování, tak už to budu mít hotový. Takhle to teda ve finále vypadá, mám tam ty těstoviny, to chili con carne, nahoru jsem si ještě dala koriandr, nakrála jsem si nějakou zeleninu, trochu guacamole, tady mám vodu s mátou a jdu si to teda sníst a od toho si pustím v klídku nějaký seriál. Ahoj všichni a tady to je hrozný úhel. Dobrý den. Já jsem nějaký jakoby Oliver, můžete mi říkat Ole. Ahoj všichni a já vás vítám u pokračování dnešního vlogu. Já jsem dneska u rodičů, včera jsem sem přijela, takže jsem celý den nenatáčela, protože byl hrozně hektický a byla jsem půlku dne ve vlaku, takže to moc nemělo smysl. Dneska večer zase jedu domů, já jsem si měla jenom kolem mamky na Roska. Nicméně, už tady teďka piju můj pre-workout, který jsem vzala s sebou. Je to tady tenhle ten pre-workout od Functional Nutrition, mám ho odkudělený z Actinu. Je v příchuti broskev, nebo jako broskovej čaj a je strašně dobrý, takže se ho tady asi nechám, protože já doma moc nepiju, protože tam piju pro moje pitíčka, takže se ho možná nechám tady a je fakt moc dobrý. My se teďka akorát se mladším brachu chystáme cvičit, dneska cvičím celé tělo a kardio, takže jsem na něj upřímně zvědavá, protože budu cvičit podle mýho videa. Kolik? 45 sekund. Takže my jsme teďka tady u nás na hotelu a mamka mi akorát udělala nehty a mám tady tohle nádhernou modrou barvu a je to tenhle ten lak od Orly, jmenuje se Glass Half Full a je strašně krásný, takže to jsme teďka dělali. Takhle vypadá a z téhle z té řady. A kdybyste chtěli, tak určitě můžete zajít semka k nám na hotel za mojí mamkou, protože si myslím, že bude moc ráda a ráda vám to udělá. Tak krásné, dobré, tady je hrozný světlo, je to hezký. Krásné, dobré ráno a já vás vítám u pokračování dnešního vlogu. Dneska už to máme pondělí 18. května a já už jsem, jak asi můžete vidět, zpátky v Praze. Jdu si právě říkat pětička, asi půl desátý ráno, já jsem stávala, zbudila jsem se v 8, no před 8 a vstávala jsem někdy v půl devátý a celý jsem to tady uklidila, vytřela jsem a tak. Nicméně, jak jste si už asi mohli všimnout, tak dnešek je speciální tím, že tady nemám svého synáčka, svého spolubydlícího, svého psa, Edu, že jsem tady dneska úplně sama a je to z toho důvodu, že Eda zůstal tenhle ten týden u rodičů, protože se tam chtěli chvilku nechat, protože ho úplně milujou. Hlavně můj táta, který byl nejvíc proti tomu, aby jsem si pořizovala psa, jak typické. Nicméně moje dnešní plány jsou takový, že potřebuji natočit pár cvičebních videí na Instagram a na YouTube. Potřebuji taky dotočit tenhle ten vlog a začít ho pak večer stříhat. Potřebuji vyřešit nějaký e-maily, spolupráce, tyhle ty věci. Takže,
střelky. Já se právě nacházím ve vaně, vím, mám úplně dokonalý vlasy a všechno. A omlouvám se za ty příšerný zvuky, ale já prostě nevím, oni tady bourají nějaký zvuk, jako každý den v tuhletu dobu prostě jsou tady tyhle ty zvuky. The fuck. Nicméně jsem si řekla, že vám ukážu takovou moji beauty rutinu, takhle po cvičení. Jako první věci ohle nohy, protože si zjí šaty. Můj úplně nejoblíbenější šampon, The One Ginger Morning. Najdete ho v DMku a je fakt boží. Tady tenhle ten levandulovej tělovej peeling od Renovality, který mám z Actinu. Už jsem venku ze sprchy a oblíkla jsem se do mýho dnešního OOTD a chtěla bych vám ukázat takovou moji rychlou ranní skincare rutinu. Ranní, ono jako poledne, ale you know what I mean. Já už jsem se teda bez prše umyla oblečení tady tohle pěnou, která mi už bohužel dochází. Je to teda pěna Kurkuma Clear, nebo z řady Kurkuma Clear od Neutrogeny. Možná už jste si všimli, že já s Neutrogenou spolupracuju a právě i tohle video vzniklo ve spolupráci s Neutrogenou a chtěla bych vám tady teda představit trochu blíž je produkty, které já už něco přes měsíc používám. A jako první je teda tahle ta pěna, kterou já teda používám každý ráno a večer, a tady teda ten krém, který já teda používám jenom každý ráno, protože mě na večer víc vyhovují takový oleje, ale to vám všechno ukážu až večer. Nicméně tímhle tím už jsem se umyla a teďka se jdu na sebe napatlat tenhle ten krémíček, který, a to platí úplně o každém tom produktu z té řady, dokonale voní. A co mám na něm hrozně ráda je, že na rozdíl od většiny krémů vám ten olejček jakoby nezmastí, protože v sobě prostě nemá olej. Takže vám ho jako ano, sice hydratuje, ale nejste pak mastný jak nevím co. A já jsem obrčela, myslím, že mám obrovský problém, že se mi vždycky extrémně mastí a tady si má tím krémem to není tak hrozný. Jako další použijem teda ten oční krém od The Inky Mist, mám ho, The Inky List, sorry, mám ho ze Sephory, jmenuje se teda Caffeine a dávám si ho. Podočka. Jako další použiju tady tuhle osvěžující pěnu, která je teda taky od Neutrogeny, taky z řady Kurkuma Clear a ta jenom takový hrozně fajn osvěžující spray, který může používat literally any time of the day. Teďka mám takový dilema, jestli se malovat nebo ne, protože jakoby jo, půjdu mezi lidi, ale zároveň jsem líná. Ale namaluju se. A ne kvůli lidem, který potenciálně potkám, ne kvůli těm potenciálním partnerům, manželům, otcům mých dětí, ale kvůli vám. Já od té doby, co mám ofinu, tak se mi strašně dělají pupínky tady takhle kolem prostě obličeje. Mamka mi říkala, že je to tím, jak se prostě po tou ofinu potím. Procházková, dobrý den. Jo, výborně, už tam běžím, děkuju. Je prdele, takže to rychle rozblendím. Takže dnešní outfit, dneska jsem prostě měla extrémní náladu na ten long ulízlej culík, takže jsem si ho nějak udělala, mám tam asi tak tunu toho laku a jak můžete vidět tady tuto chocholku, tak to je prostě pěkně moje ofena, no. Mám tady tyhle ty šaty, které jsem vlastně zase neměla asi rok, jsou ze Zary, ale už mám fakt třeba 3 roky, já mám je hrozně dlouho. Takže tak. A teďka si teda udělat snídaní, konečně už mám hrozný hlad. Dostala jsem úplně extrémní chuť na peanut butter and jelly sandwich, takže používám tady tenhle ten novej tousák od Actinu, který jste mohla vidět už v tom mém TikTok videu a je úplně luxusní. A mám tady taky od Actinu tohle jejich ořechový máslo, všechno najdete v mém odkazu. Mám tady speciální marmeládu, která je teda od mojí maminky, ona je hrozně šikovná a chci jenom říct, že máme i Instagram, respektive mamka má i Instagram a kdyby se s někdo chtěli tu marmelády objednat, tak vám je může poslat, můžete jí tam napsat, já vám to sem někam dám, ona bude určitě hrozně ráda a nebo je taky můžete koupit právě na našem hotelu Maxant, o kterém jsem vám už říkala, nebo je taky najdete ve Včelný v chleba ze solí a v Českých Budějovicích si myslím, že taky v chleba ze solí. Takže to je takový tip, mám tady k tomu melon a nejspíš si k tomu dám ještě i tady ten malý Alpro jogurt. Takže let's get toasting a nemám toustovač, takže to musím dělat na pánvi. Asi po 15 minutách, co jsem se tu druhou snažila otevřít a prostě mi to nešlo, tak jsem se nakonec vzala tady tuhle tu broskovou, která je teda taky od mamky, akorát není popsaná, no, takže nakonec bude s broskovým.
Takže voilà, mám hotovo, tady mám ještě zbytek toho melounu a trochu tvarohu se skořicí a čekinkovým syrupem, abych tam měla nějaký bílkoviny. Takhle úžasně vypadá ten toast, takže tady mám kafe bez mlíka dneska, jdu si to sníst a pak se budu muset už vrhnout na práci. Takže já už jsem odpověděla na pár e-mailů a už jak asi můžete vidět, mám tady brýle, tady kabelku, tady roušku, tady knížku a razím teďka teda ven, chci se stavit jenom v obchodě, který mám tady pár zastávek, takže to asi pojedu tramvají a chci si tam koupit nějaký košíčky, protože chci dneska péct, takže to uvidíte a potom se půjdu pro kafe a chci dělat takovou procházku, aby dneska jsem trochu chodila, možná se sednu, asi určitě se sednu někde v parku, budu si chvilku číst a potom půjdu domů a začnu se stříhat tenhle vlog, udělám se s nic jídlu a budu péct, potřebuji udělat pračku a prádlo, protože tady mám strašně moc oblečení a tak no, takže takový klasický pondělí, ale já už teďka teda opravdu razím. Já jsem akorát dorazila domů a piju tady už druhou skleničku vody, já se snažím každý den vypít aspoň tak 2-3 litry. Nepiju druhou skleničku od rána, to už piju asi pátou podle mě, ale druhou od té doby to jsem přišla. Jdu se dát teďka s večernou, mám tady tuhle sušenku od Passion Bar, je to od baru Švop, jestli říkám správně, a oříškový ráje s karamelem je úplně skvělá, ale tady také mám odkazu, mám jí z Actinu. Mám tady můj takový receptář, já nevím, jestli jsem to říkala, ale já teďka plánuju takový jeden velký projekt a i kvůli tomu teďka sepisuju všechny moje recepty, jakože zatím jsem vymyslela asi jenom 4, moc jich zatím nemám, ale chtěla bych mít aspoň tak 30, 40, no, takže ještě mám co dělat. Nicméně tam bych si právě chtěla napsat i ty muffiny, jestli se mi povědou, takže to teďka budu nějak sepsat s tím tohle a o to se vám až budu vařit. Večer a já konečně dovařila a dopekla. Nakonec jsem si udělala na zítra, chřestovou polívku a teď jsem se teda udělala chřest s halloumi, ukážu vám moji krásnou véču. Jako to teda vypadá, udělala jsem si ten halloumi sýr, chřest, slanina, tady mám odestovanou nějakou zeleninu s cibulkou, se špenátem, dala jsem si skleničku vína, protože I need it. A teďka jsem se rozhodla, že se teda v klidu s ním, no a potom už jsem se tady připravila, už jsem trochu začala žehlit, uklízet a večer se nejvíc těším, až si dám masku a ukončím tohleto video. Tak, už jsem odlíčená, už jsem venku z vany. Dneska se teda dám poprvé i tady tuhletu Clear Solution masku od Dr. Jarb. Já jsem se tady tuhletu masku kupovala asi měsíc zpátky ze Sephory, protože jsem viděla na TikToku. A nějaká moje oblíbená prostě TikTokerka, která dělá jako videa o skincare. Jí tam hrozně doporučovala, tak jsem si chtěla koupit a až teďka se dostávám k tomu, abych ji reálně vyzkoušela. Moc mi to sluší. Pani, když jsme takhle viděli večer, tak se mi asi lehknete, co? Já už se vůbec neumím vyjadřovat takhle pozdě večer, to je hrozný. Nicméně, použiju potom tady můj face roller na to, abych udělala přesně tohle. Jdu se natáhnout na gauč. A za nějakých 20 minut to sundám, dodělám svoji večerní rutinku a půjdu spinkat. No a jako poslední věc, stejně jako ráno, použiju i tuhletu a použiju i teďka večer, to je tuhletu osvěžující mlhu od Neutrogeny. Tak jo, je už skoro půlnoc a já už opravdu musím jít spát, protože musím brzo ráno vstát, aby stihla se stříhat tohleto video a vydat vám ho zítra. Takže doufám, že vás to video bavilo, prosím vás, že to dalšího videa. Mějte se krásně a pa!